Partnerem zpravodajství s MVC v Barceloně je Smarty.cz, prodejce telefonu, elektroniky a příslušenství. Hezký den, naposledy vás vítám u stánku Nokia, kde jsme si už prohlédli jejich novinky pro letošní rok. Nokia 1, Nokia 8 Sirocco, Nokia 7 Plus a Nokia 8110 4G. Všechny tyhle modely se můžete prohlídnout na našem YouTube kanálu a také si nezapomeňte přečíst naše preview, kde se dozvíte všechny parametry. No a zbývá nám už jenom poslední novinka, která sice už byla představená před několika týdny, ale až teďko jsme si s ní mohli konečně pohrát. A jedná se o Nokia 6 2018. Je to nástupce velice oblíbené Nokia 6, která byla představená minulý rok a musím říct, že ten skok kupředu je zde opravdu znatelný. Můžete si na první pohled všimnout, že ten telefon je mnohem menší, má na výšku o několik milimetrů míň, ale přitom má zachovaný 5,5 palcový Full HD display, stejně jako její předchůdce, což je opravdu úctyhodné. Máme zde kovový rám z hliníku a také záda jsou vlastně hliníková, takže zde máme vlastně hliníkové unibody tělo, které je přerušené jenom takovými malými předěly, takto na rámečku právě kvůli anténám, ale celkově ten telefon vypadá opravdu velice hezky. To zpracování je krásné a Nokia 6 jednoznačně odkazuje na úspěch svého, nebo Nokia 6 2018 jednoznačně odkazuje na úspěch svého předchůdce. Ten displej je opravdu velice hezký, nad displejem se nachází samozřejmě přední fotoaparát a na zádech máme hlavní fotoaparát s rozlišením 16 megapixelů, tomu sekunduje také přisvětlovací dioda a čtečka otisku prstů se kvůli tenčím rámečkům přesunula na záda toho telefonu. Uvnitř toho telefonu tak běží operační systém Android 8.1 Oreo, tudíž opět ta nejnovější verze, opět s čistým prostředím Androidu, tudíž žádná grafická nástavba od výrobce nebo nějaký balast, který by tam byl přednahrán. Je to zkrátka čistý Android a jak si ho upravíte, je čistě na vás. Dostatek výkonu telefonu poskytuje chipset Snapdragon 630, který má k dispozici 4 GB paměti RAM, no a můžete si potom vybrat mezi dvěma variantami vnitřní paměti, a to sice 32 GB nebo 64 GB. Ten telefon se nám opravdu hodně líbil. Michal zdůraznil, že ta měděná varianta, ta kombinace měděné barvy a černé barvy, že působí velice hezky a já s ním musím jedině souhlasit. Na spodní straně nám tady přibyl USB-C konektor, což je také rozdíl oproti té předchozí variantě, která měla micro USB. No a ještě nezbývá, než zmínit cenovku, která bude nějakých 6000 korun za tu 32 GB variantu a 7000 korun za tu 64. Nokia 6 2018 má jednoznačně namířeno k úspěchu, protože se jedná o velice hezký telefon. Je krásně zpracovaný, má aktuální výbavu, rozumnou cenovku a pak samozřejmě slavné jméno Nokia. Co byste jiného taky chtěli? Takže pokud vás zajímají kompletní specifikace Nokia 6 2018, podívejte se na naše preview na mobile.cz. Samozřejmě podívejte se také na naše první dojmy, kde vám blíže popíšeme, jak na nás ten telefon působil. Nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, Facebook, Instagram a Twitter. No a v příštím videu se těším na viděnou. Ahoj! Partnerem zpravodajství s MVC v Barceloně je Smarty.cz, prodejce telefonu, elektroniky a příslušenství.